Takže dámy a pánové, vítám vás u svého prvního let's play na tento kanál, který vlastníme s Profem a s Frizim. Aha, já jsem Frizim. Já si prvně streamujem v téhle hře. Protože to zřejmě. Já se... Předem se omlouvám za to, jak tento kanál povedeme, protože opravdu nejsme zkušení let's playeři, jak víte, tak jsme spíš vlogeři a rozhodli jsme se, že budeme hrávat nějaké hry pro vás. Takže pokud nám něco nepůjde, tak bychom byli rádi, kdybyste nám to třeba napsali nebo řekli, co bychom měli zlepšit. Opravdu nejsme ještě v tomhle zkušení. Já jsem si jako první hru na tento kanál vybral hru, která se jmenuje Kraven Manor. Asi tam jsou krávy. Braku, vůbec nevím, o co v téhle hře jde. Omlouvám se za to, že nemám webkameru, protože webkamera není broken, ale bohužel ještě pořádně nevím, jak to nastavit. Protože můj počítač tak nějak neutáhne OBSko a musím najít nějakou alternativu, kterou si budu nahrávat i webku, abych to mohl později použít. Já teda mám rád hororové hry. Tady se dýchá. Vzdýchej pořádně. Ale bohužel nejsem nějak moc na adventury, takže... Vůbec nevím, jak mi to půjde, nevím, co, o čem hra je. Učíte mě chodit? Jsou mi 2 roky nebo co? Vůbec fakt nevím, o co tady v tom hře. Okej. Řve tady po mně pan Blesk. No tak už jsem se lekl, dobře. Můžu házet kněma, šup. Pecka, můžu hodit i klubusem, šup. A co ty, šup. Dobře, tady pan Ameriko Vespucci by z nás nebyl nadšený. Takže nevím opravdu, o co v téhle hře jde, co mám dělat, ale tak prostě někam půjdu. Schody. Čau, kočko. Jak se máš dneska? Opravdu fakt nevíme, jak tohle se povedeme. Občas nahráme nějaké společné hry a jinak budeme hrát každý sám svoje série. Dýcháš, jak já při orgazmu. Ale teď občas nahráme i nějakou společnou hru. Třeba teď máme možnost nahrát Portal 2 společně, takže to nahráme určitě pro vás. Nevíme, jestli vás to bude bavit. A dost. Hej, ona se otočila. Proč mi tohle děláš? Proč to děláš? Hej. No jen s tebou. Skákat se tady nedá. Tak zkusím jít dál. A opravdu musím uznat, že jsem z toho trošku... vyděšený, jako ne, že bych si bál, ale atmosféricky jsem vyděšený. Fotka. Můžu něčím házet? Nemůžu. Takže tady nemáme jít. Asi se pravděpodobně hra bude odehrávat celé jenom v tomto baráku. No, uvidíme. Hej, a dost, jako, to už přeháníš, ne? To jsme si nedomluvili. Pepo, no tak. Špatně utřený. No. Akorát jak víte, tak těch her moc nemáme, takže si nemůžeme moc vybírat, co budeme teda s Profem natáčet. Já chci být čaroděj, hry. Ale pokud byste někdo měli nějakou třeba přebytečnou hru na Steamu pro oba nebo něco takového, co bychom měli natočit, tak určitě bychom to rádi přijali od vás. Zatím se teda spokojíme s tímhle. Přestaň, buřko. Všechno je zamčené, takže ta hra je o tom, že je všechno zamčené, pecka. Ale to je docela věc, která mě straší, že třeba někam půjdu a tam bude všechno zamčené, třeba do Teska pro rohlíky. A zase, no a dost. Hej. Co to je? Jo, to mi ukazuje cestu kam mít. Takže samozřejmě klasika, tohle je můj krásný život. Protože pokaždé, když něco hledám nebo chci, tak samozřejmě to najdu až v tom posledním, co potřebuju. Cornelius popletal? Ne. Pavučiny, mám arachnofobii, takže se trošku mi to vadí. Tady něco bliklo. Přečteme si všechno. Albert Brumbal. Ne, to byl Albus. Jak říkám, opravdu nevím, o co v téhle hře jde. Nemám nic nakoukanou před... Hej, co děláš? Sněží. Ty vole, kdyby tady byla moje máma, tak by je tu pomlátila. To je na bordel alergická, co s tím? A už mi to ukazuje cestu zpátky. A dost.
Tohle se mi nelíbí. J, ale znamená J jako jinovatka. Prr. Tady ta hra pravděpodobně bude nějaká na atmosféru, co se děje. Wow. Klink and drak. Aha. Tak já to hodím třeba sem. A uvidíme, co se stane. Takže pokud tu hru správně... Boli to, ty si ví něco. Pokud tu hru správně chápu, tak budu sbírat nějaké předměty, kterýma budu sestavovat asi tento barák. Pecka. Takové Lego v kostce. Co tady lítá? Smrad. Dobré, jdeme dál? Jo. Nezajímá mě to. Asi nikdy tyhle věci nečtu. Wow. Haha, frýzí ve sklepě, to je moje. Mami? Mám tu něco jako lampičku, nebo... Jo, pecka. Tohle ve sklepě nemáme. Tak, co to tu máme dál? Fotka. Nic, nic, nic. Pim. Rozbitelná flaška. Takže ve výsledku tady jsme asi nic nenašli. V tom případě půjdeme zpátky a zkusíme to nějak přestavět. Vidíš, frýzátko moje. Proč mě to pořád posílá do toho sklepa, jako? Obraz. Já teda doufám, že máte rádi hororové hry. Hej. Počkej, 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 počkej. Jo, takhle tu ještě chodba navíc. Ty pičo, tak to ne, tohle, to ne, to ne. Okej. Okay. Až chlupí na zadku, však to znáte. Tady se procházela nějaká slečna při svém pětidenním období v měsíci. Co to je? Čokapik. Hej, Čokapik, kam jdete? Do zdi. Kouzelný Čokapik. Slečna si zapomněla asi svoje... Hej ty. Čau. Ne, ne, ne. Okej, okej, brní mě celé tělo. Hahaha, get out. Přestaň, přestaň ti říkám. Proč tohle děláš? Počkej, takže ty teďka klečíš přede mnou? No, tak to si nechám líbit. O, pokračuj. Pokračuj, tak se mi to líbí, jsi skvělá. Hlavně se na mě nedívej, nedívej se na mě. Dobré, jdeme dál. Takže počkej, já se raději na ní budu dívat. Přestaň. Ne! Mami? Maminko? Oh, máme tady nějaký... Co to jako je tohle? Get out. No, budeme pokračovat tady dále. Asi mám na co vypadnout. Já se vracím, že jo? Proč mám takový pocit, že se vracím? Tohle by opravdu webka byla dobrá, takže pokusím se to nějak do příště nějak zprovoznit tu webku a věřte mi, že bude potřeba hodně asi. Vy jste mě viděli, jak jsem se lekl, tak jste se asi smáli. Přestaň mi tady blikat! Vůbec nevím, co je cíl této hry, jako jestli se odsud dostat, nebo tady něco vyřešit. To bude tím, že to nečtu, že jo? Tak. Máme bedroom. Bedroomka. Ne? Ne? Takhle.
pecka. Už to mám plnou prdel. Jdeme. Jež, schoj se. A zás tam je, o. Ty jsi neměla ty nymfo asi dostatek, viď? Chceš ještě přede mnou klečet? Okej, tam nejdu. Teďka nemám chuť, nemůže se mi postavit. Musím tam. Ne? A ty chceš hrát na schovku, jo, ty mrško moje. Opravdu by mě fakt zajímalo, o co v téhle hře jde. Jeee, malinký. Furt nějaké krávy, co hra je celá o krávách jenom. Nevím, jak dlouho budu hrát nějakých, ještě chvilinku zkusím najít nějaký jeden ten model a vypnu to už jenom z důvodu, že je to první video a dost. První video a dost. A vy mi na tohle řeknete, co jsem udělal špatně. Hej. Tak to bylo vtipné. Ne, tohle už vtipné není. Běhá mi strýda mrazík po zádech. Nebyly tady dveře? Au. Já to chápu. Tak jdeme na to, pojď. Dobré. Jo. Takhle by... Ej! Jsi mě kousal, ty svině. Jaký mohl umlátit, jaký umlátit. Ne, tohle nedělej. Proč mi tohle děláš? Ty brjo. Michael Jackson. Moonwalk. Teď mi řekněte, co mám dělat. Hej, bracho! No tak. Vypadá jak nový záporák ze Spidermana. Ty krávo! Ne. No to tu máš síťku? Ale musím uznat, že tady ta hra je perfektní, fakt. Je dobrá a já nevím. Kde je? Hej, hrajem na schovku? Uf, zase mi to se tu trošku rozsvítilo. Asi jsme spláchli hajzlík. Pecka, můžeme jít dál. Takže opravdu až získáme další ten symbol, tak to vypnu, ne že bych se opravdu bal. Já se bojím! Ale protože... Opravdu už by to bylo asi dlouhé na první video. Pokud se vám tady ta série bude líbit, tak můžete samozřejmě co bude dál. Jestli chcete, abych pokračoval. A kam mám sakra jít? Počkejte, zkusím jít tady zase. To zavřem? Ne? Dobře. A už tam jsou zpátky ty dveře. Uf, takže já vám děkuji za zhlédnutí tohoto prvního videa. Ještě to tu nainstalujeme. Ale vůbec tedy asi budu muset rozložit tohle. A otočit to takhle. OK, takže to bude asi všechno a já vám děkuji za zhlédnutí toho videa. Ulož se. Ta hra se nějak nechce uložit, jakmile naskočí saving. Tady asi nenaskočí, no tak ještě budu chvilku pokračovat. Kdo pak je to pod tou plachtou? Jeptiško. Jeptiško vylez. Tučňáku. Ne, to už není vtipné. Tohle se mi... nelíbí. Takže Frizy ho posíláte na půdu. Aha. OK, musím
přiznat, že mám trošku nahnáno. A hrát tohle v jednu ráno místo 9 večer, co na to po mě plíveš? Hej. Tak, bracho, no tak. Tak jsem asi trošku víc posraný, takže počkat pro vás. Jsi taky všude, hej. Jo, takže počkej, já to zkusím hodit do tohohle. Hop, ne. Mě nikdy hot kriketákem nešel. Pecka, takže teďka budu hledat věci, které tam budu házet. A do toho mě nějaký žalud bude nahánět. Nádhera. Už? Můžu? Díky. Saving. V tom případě děkuji vám, že jste zhlédli toto první video a příště si dáme pokračování z půdy. A já jdu teďka třeba umývat nádoby. Tak jo, děkuji, mějte se krásně a skládejte básně a podobné takové ty věci a čaute.